Od začátku července mohou Pražané využívat novou trolejbusovou linku s číslem 58 v úseku Palmovka Letňany. Určitě je velká výhoda ekologičnost provozu, tato linka je bezemisní a zároveň je i tiší. Zároveň jsme vybrali i tento kopcovitý terén záměrně v Prosecké ulici, kde můžeme ozkoušet všechny ty parametry té dané technologie, to znamená dynamického dobíjení. Díky trakčním bateriím může tento vůz jezdit i bez trolejového vedení. Trolejové vedení tvoří zhruba 15% trasy, z toho zbytku tedy může jet na vlastní zdroj, to znamená na baterii. Na přibližně 5-kilometrovém úseku mají tyto vozy hodinové intervaly. Zatím budou jezdit od dopoledních do podvečerních hodin. Cestující se mohou svést tímto trolejbusem každý den, a to v hodinovém intervalu zhruba od 9 do 18.30. Pražský dopravní podnik už v tuto chvíli připravuje další trolejbusovou linku s číslem 140, která bude pravidelně jezdit na trase Palmovka, Čakovice, Miškovice. Další trolejbusová linka číslo 140 by měla být zavedena v roce 2021, s tím, že byla vybrána opět kvůli kopcovitému terénu a také zde není technicky možné vystavět další tramvajovou tráť. Trolejbusy v Praze vyjeli poprvé v roce 1936 a byly první v tehdejším Československu. Po 36 letech byl však jejich provoz ukončen. Vzhledem k tomu, že se v minulosti preferovala výstavba metra, jejich obnova se neustále odkládala. David Vilček, Televize Praha.